Jaký byl nejméně oblíbený učitel? Já jsem neměl zeměpisářku na tom, na gymnáziu, protože ta tvrdila, že obloha je modrá, protože se v ní odráží moře. Je to teď pátým rokem, co mám tuto třídu. Atmosféra ve třídě je špatná. A mám z výuky vašich dětí velkou radost. My, rodiče žáků 5B, už vás nechceme. Sešli se tu přesně rodiče dětí, které mi dělají největší problémy. Já odcházím. Se mnou! Jsem promovaná pedagožka, znám své žáky a znám své vzdělávací cíle. Taková arrogantní nafoukaná hlača. Váš syn je jedním z hlavních důvodů, proč už tahle třída nefunguje. Vždyť je to ještě dítě. Dítě je přece taky o nás, nejenom o děti, ne? Ježišmarja, víte mi vůbec něco? Na nějaký román jsem stará. Chci, aby mého syna učili učitelé, co ho respektujou. Ale si ženatý chlap s dítětem a to prostě nejde. Já už tohle to nehodlám dál poslouchat. To jsou omluvenky, které mi Laura dávala za poslední dva týdny. Mluvím za všechny, když řeknu, že paní učitelka si má pátové nechat. Úča musí pryč, nebo ne? Já jsem měl rád zeměpis a připomínal mi to moje sestra, když si dostala 5 z vlastní vědy nebo něco, že nevěděla ukázat, kde je Amerika. A říkám, jak to jste jako nevěděla? No, to byla slepá mapa.